Ahoj, vítám vás na Mobile.cz na veletrhu CES v Las Vegas, kde se nacházím na stánku ZTE, kde jsme objevili renesanci 3D telefonů. Možná si pamatujete, že před několika lety jsme mohli mít telefony třeba od HTC nebo od LG, které měly 3D displeje bez potřeby brýlí. No a teď s tímto konceptem přichází znovu ZTE a musím říct si, že o mnoho úspěšněji a vypadá to o mnoho lépe. Tak se pojďme na ZTE Axen 7 Max, což je název tohoto telefonu, podívat podrobněji. Axen 7 Max od ZTE je poměrně velkým telefonem, konkrétně s 6-palcovým displejem. Naštěstí se ale podařilo stlačit rámečky kolem displeje na rozumné minimum a nemáme tak telefon zbytečně přerostlý. Velký displej je právě potřebný kvůli sledování 3D zážitku. Tak si pojďme podívat, jak to vlastně vypadá. Displej má standardně Full HD rozlišení, ale pokud to samozřejmě přepnete do 3D módu, tak stejně jako u starších HTC nebo LG telefonů, tak je to rozlišení trošku nižší, ale musím říct, že za ty zhruba 2-3 roky se ta technologie hodně posunula a obraz je krásně jemný nebo mnohem jemnější než býval a pixely jsou vidět pouze při blízkém pozorování. Opět platí, že se jedná o takzvanou paralaxní technologii, technologii paralaxní bariéry, to znamená, že nepotřebujete 3D brýle, abyste mohli si 3D brýle nebo 3D obraz užívat a pokud byste tady byli naživo, tak tady máme 3D obrázek a je tady vidět krásně hloubka ostrosti, kdy steak je vepředu, holčička někde uprostřed a pozadí je opravdu krásně rozmazané vzadu a vypadá to opravdu hezky. Samozřejmě ale musíte mít správnou pozorovací vzdálenost a úhel. A to znamená, že třeba v tohoto úhlu už se ten 3D efekt dost ztrácí a nejvýraznější je, když se na displej díváte úplně kolmo ze příma. Jsou tady i další obrázky, které jsou hezky plastické a opravdu to vypadá mnohem lépe než dříve a nezetkáváme se s různými rozmazáními obrazu tak jako to bylo u HTC nebo LG, kdy jste neměli ten displej přímo proti sobě, ale samozřejmě nějaké limitace to má. Máme tady dokonce i 3D video, které tady HTC na svém telefonu pouští a propaguje. Opět krásně plastické a vypadá to opravdu hezké. Vidíte, že se to jmenuje Atmos Amaze Trailer a to proto, protože ZTE Axen 7 Max mimo 3D display podporuje i novou technologii Dolby Atmos. A to jak? Skrze stereo reproduktory, které jsou umístěny tato na spodní straně společně s USB-C konektorem, tak samozřejmě přes sluchátka. A telefon má také duální fotoaparát s čočkami a čipy o rozlišení 13 megapixelů, který samozřejmě umí nahrávat také 3D fotografie. Takže já se tady takto dám ruku co nejblíže obrazovce, tak aby ten efekt kýžený byl co možná nejlepší. Vyfotíme. No a teďka, když bych si... Teďka telefon zpracovává. A opravdu ten efekt je krásný, ta moje ruka je hezky vepředu a vše ostatní rozmazané vzadu a ten efekt 3D je opravdu poznat, což znamená, že to docela funguje a jsem docela překvapený, že technologie paralaxní bariéry ušla za těch pár let, kdy jsme ji v telefonech moc nevídali, celkem slušný kus cesty a je to docela použitelné. Jinak je telefon v celku standardním Androidem vyšší třídy, máme tady mimo jiné velkou baterii s kapacitou 4100 mAh, která by měla udržet telefon nějakou dobu naživu. Telefon je hezky kovový, hezky zpracovaný a dost mi připomíná třeba telefony Huawei Mate i tím, že máme tady čtečku otisků prstů na zadní straně a nechybí třeba také laserové ostření. Uvnitř máme potom procesor Snapdragon 625, to znamená, nejedná se o nejvýkonnější model, který bychom mohli vidět. A potom 4 GB ROM, 64 GB vnitřní paměť a až 256 GB paměťové karty a na palubě máme Android 6.0. Tolik tedy ZTE Axen 7 Max z veletrhu CES Las Vegas, po dlouhé době první telefon s 3D displejem. Momentálně se prodává pouze v Číně za cenu zhruba v přepočtu 11 000 až 12 000 korun, ale ZTE ho plánuje prodávat i globálně, tak uvidíme, jestli se dostane i do Evropy, potažmo do České republiky, odkud se ZTE hodně stáhlo, takže uvidíme, jestli se vůbec budeme moct tento telefon třeba reálně otestovat. Každopádně jako zajímavost veletrhu, určitě dobrá věc. Mějte se hezky.